Vítáme na startu Davida Tomka a Vítězslava Baďuru. Cítil jste, že už tu soutěž víceméně nepoznáváte, nebo jste přeci jenom zalovil ve vzpomínkách a vzpomněl jste si? Tak já jsem všeho všude Valašku jel dohromady dvakrát, naposledy v roce 2021, takže nemáme zase úplně na co navazovat. Většina z těch tratí se jde obráceně nebo ve stejným směru a už tenkrát jsem tady nezajel nic velkého, takže se budeme snažit složit reperát a zvyknout si s Vítou na sebe. V loňském roce jste absolvoval 11 závodů, což je docela slušná porcička. Je letos šance, že to zopakujete, nebo budete mít nějaký seriál přímo vyhraněný jako prioritu? My se možná zkusíme zaměřit na sprinty pár vybraných závodů z velkého mistráku a chtěli bychom zavítat ven, buď to na šatolinový závody, a nebo když se nám to povede, tak bychom si chtěli střihnout rally v Římě, Evropu velkou, takže uvidíme, jak to všechno půjde, ale když se nám plány budou trošku hroutit a nepůjde to tak, jak bychom si představili, tak určitě nebudeme zklamaný, když se budeme objevat v Čechách, jak jako loni, protože jsou tady krásný závody, je tady obrovská konkurence, když se člověk rozlíhne do ostatních mistráků, tak nám to asi můžou závidět. Takže David Tomek startuje s novým spolujezdcem Vítězslavem Baďurou. Thank you.
se startovním číslem 12 skončili 11 absolutně David Tomek a Vítězslav Paďura s vozem Škoda Fabia Rally 2 Evo. A tato posádka rovněž začala úspěšně sezónu, ve které by se chtěla věnovat mimo jiné právě sprintům a ve které navazuje na celoroční třetí místo loňské sezóny. Takže Davide a Víťo, my vám gratulujeme k úspěšně absolvované Valašce a přejeme hodně štěstí i v dalším průběhu sezóny.